Nebo nějak to. Já nebudu vypínat co letadlo, nebudu vylízat z letadla, musíte přijít za mnou. Ale jako teďka ne, prosím tě, ne. Děkuju. Ještě jde poprvé na to vypnu a vy se domů. Říkám, chlapi, mějte přilby, protože tady jsou takové výčnělky. Když si do toho hrazíte hlavou, tak si můžete tu hlavu rozbít. Jo, takže radši s přilbou. Letadlu se nic nestane, když tou přilbou zavadíte. Jo, to jsou masivní, ty uchyty, všechno to, ale ta hlava nevydrží. Půjdete pod ten kotel a... Baruš? Laďoši, kde jste? Já jsem tady. Já jak přistánu, tak ten kotel bude otevřený po odhozu, jo? Já to otevřu a Laďoši vám ukážou, jak se to zavírá. No pamatujte, nikdy mi nechoďte před podvozkem. Jo, to je hrozně nebezpečné. Já to otevřu, dejte jim ty instrukce, jo? Jo. Dobrý den. Bude to otevřené. Takže, první, co uděláte, tady je páčka. Jo, páčku začnete, potom, tady vidíte takový kohout. Tady šroubujete. Tím se chodíko vlastně trošičku odklopí. Přitáhnete ten poklop, ať vám to opravdu sedí k tomu. Tak vidíte, že to sedí. Tady je zobáček a ten zobáček potom ten pilot vlastně dotáhne, takže vidíte, že to sedí. Má tady pilot zrcátko. A jo, dáte mu pokyn a on to zavře. Musí to být rovnoběžně s tím zobáčkem. Jinak to není zavřené. No a nakonec vlastně dotáhnete ten poklop. Ať se to utěsní a ta voda neteče. Kdyby ta voda tekla, tak potom třeba dotáhnout to víc. Vidíte, že to máte zavřené, ten poklop, že je utažený, tak zase zpátky půjdete za tou podvozkovou nohou. Ta páčka je. Tady. Tady je taková páčka. Máš to? Ještě jednou? No. Uvolíte páčku, stisknete dolů. Teď si vlastně povolíte zase to víko. Očroubuje tak vždycky. Vidíte, že to jde dolů. Potom to víko přiklopnete. Teď vidíte, že je. Dáte pilotovi pokyn do zrcátka. A to zavře. Vidíte, že to je rovnoběžné. A nakonec to víko utěší. Takže to tam nemůže to cvaknout sám. Já mu musím ukázat, aby on mi uvolnil ten druhý háček. Ano. On vlastně přiletí a bude to povolené. To bude otevřené. Tak se ovládá pilot. Musí sám dát, že se docvaknete, dáte mu to bude zkontrolovat. To jde z toho tady? Nebo to jenom tady z toho voda? Jenom vyklopil z toho, že by vypadly. Jo. Já jsem právě myslel. V žádném případě, jak to zavřete, mi nechoďte dopředu. Vždycky zase stejnou cestou zpátky za ten podvozek. Nikdy ne před podvozek. Ta vrtule není vidět. Žádný průvan z toho není nic. Je hrozně nebezpečná. To má vysoké otáčky, nepřežijete to. Jo? Když se to nepodaří docvaknout, já vlastně tam ten dekl... Tak teď ale vyberte bokem, ano? Tam někde vstupňovat jo? Jo, počítě to